krásky, vítám vás u dnešního videa a jsem ráda, že jsem tentokrát stihla ještě druhý vánoční líčení a to je teda tohleto. A tentokrát jsem chtěla právě zkusit cut crease, který jsem zkoušela myslím jednou a moc se mi nepoved. A chtěla jsem to zkusit teda ještě jednou a tentokrát myslím, že se mi to povedlo tak, jak jsem chtěla, takže jsem ráda, že to není úplná katastrofa. Myslím, že to vypadá docela pěkně a je to takový odvášení na ty Vánoce. Přidala jsem k tomu takovou úplně světlonce zlatou, která vlastně ty oči tak jako víc otevře. Dala jsem k tomu i bílou linku, aby ty oči se vlastně opticky trošku zvětšily. A myslím, že mi to vyšlo tak, jak jsem chtěla. Takže pokud chcete vidět tohleto druhý vánoční, ale to jsou vlastně i poslední vánoční líčení, můžete koukat dál. Make-upem, takže zase Face Finity od Max Factoru. A celý obličej zafixuju tady tím transparentním pudrem od Essence, který je krásně jemně namletej a nedělá na pleti žádnou neplechu. Jdeme na bronzer a já použiju tentokrát tenhle ten Sunny od NYC, který je úplně superový, je hezky světlonký a sedne i brdulkám. Bohužel už ho ale asi neprodávají, což mě docela mrzí, protože NYC byla docela fajn značka. Tvářenku se vezmu od Alverde, tuhle tu krásnou a tahle je teda v odstínu Pretty Terra. Jako první použiju na cut crease na ten světle hnědej stín a budeme začínat takhle právě od toho nejsvětlejšího a nanesu to přesně tam, kde budu chtít vlastně ten cut crease. Tak stmavujeme a tentokrát teda použiju tmavě hnědej stín. A nakonec úplně nejtmavší černý stín. No a zase si vezmu můj oblíbený glitter primer od Elfu, který teda nanesu na střed výška, tam, kde jsme nenanášeli ten tmavý stín. Vezmu si paletku od Mua a tenhle krásně světle zlatý stín, který nanesu přes celý pohyblivý víčko a budeme se to vlastně tentokrát snažit udělat tak, aby to fakt bylo takový hodně odseknutý, aby to bylo přesně pod tím naším cut creasem. Dneska si udělám i linky a použiju tady to Super Liner Pen od L'Oreal a načernu takovou jemně tlustou linku. Teď bílá tuška na waterline, aby nám krásně vynikly oči, zvětšily se a na spodní víčko nanesu zase ten tmavě hnědý stín.
A nakonec zase i ten černý, těsně podél řas. No a dneska na řasy použiju tady tu superovou řasenku od Trendy Dab, která krásně natočí a zahustí řasy. A jdeme na obočí. Okolí pod obočím a vnitřní koutek oka takhle rozjasním krásným stínem bílým od E-Style, jako skoro všechny stíny používám od E-Style. A teďka jdeme teda už nakonec na rty a použiju tady ten Lip Liner Pencil od taky E-Style. A přesto už použiju jen tady tenhle ten světlonkej lesk od Feedomu. A máme hotovo.